Florbal Chomutov vstoupil do nové sezóny a v prvním přípravném zápase čelil FBC Liberec. Martine, co na dnešní zápas říkáte? Tak zápas pro nás splnil roli přípravného utkání. Myslím si, že byl vyrovnaný, jsem celku spokojen s jeho průběhem. Během zápasu jsme samozřejmě řešili nějaké dílčí dodatky ke hře, ale to nás ještě čeká během srpna. Máme čas do sezóny, takže celkově jsem s průběhem spokojen. Myslím si, že jsme nebyli horším týmem. A v čem myslíte, že měli navrch liberečtí? Určitě zkušeností, herní kvalitou, věděli co s balonem, myslím si, že jsme celku dobře bránili, výborně nám zachytal golman, ale samozřejmě je vidět, že hrajou Superligu, zkušenosti mají a věděli co s tím zápasem. A v čem bude Chomutov pilovat? Určitě bych chtěl, aby naše hra se zakládala na sebevědomí, aby jsme hráli mnohem víc aktivněji, ještě víc tlačili soupeře, dokázali si vynutit jejich ztráty, naše zisky, aby jsme se víc tlačili do brány, víc střel, taková ta hra, co by měla bavit nás i diváky. Město Chomutov zasponzorovalo novou palubovku, jak se vám dneska tady hrálo na ní? Palubovka je fajn, musím teda zatím zaklepat, drží, je kvalitní, zatím si nikdo nestěžuje, že by klouzala, takže věřím, že to tak vydrží a věřím, že se k ní budeme chovat tak, aby nějakou dobu vydržela. A kde myslíte, že bude v sezóně vaším největším soupeřem nebo nejtěžším? Já si myslím, že naším největším soupeřem budeme my sami. Za předpokladu, že nebudeme využívat náš herní potenciál. Pokud budeme hrát skutečně hru, na kterou máme a budeme v ní sebevědomí, tak si myslím, že se můžeme pohybovat v horních patrech a určitě já za největšího favorita soutěže považuji Kladno. Uvidíme, jaký týmy sestaví celky, které spadly ze Superligy, Bulldogs Brno, Znojmo. Těžko odhadovat, ta soutěž bude velmi vyrovnaná a já budu rád, když se budeme prát v horní pětici, šestici týmů a budeme v playoff.